Strážníci městské policie Hradec Králové řeší v lokalitě Starého města denně desítky přestupků, kdy řidiči parkujících vozidel porušují pravidla silničního provozu. Nejčastěji se jedná o nezaplacení parkovacího poplatku, parkování mimo vyznačená stání nebo parkování na vyhrazených místech pro držitele parkovacích karet. Pravidla porušují i někteří řidiči zásobování, kteří se neřídí určenými a vyhrazenými časy. V neposlední řadě strážníci odhalují řidiče, kteří zneužívají vyhrazená parkovací místa pro invalidy. Strážníci při své činnosti často odhalují případy, kdy řidiči nemají svá vozidla označena platným parkovacím průkazem pro postižené a stojí na vyhrazených místech pro invalidy. V těchto případech se dá o podezření ze zneužití tohoto průkazu, tato vozidla zadokumentují, případně dořeší na místě jejich řidiče. Karty opravňující k parkování na těchto místech bývají propadlé, s neúplnými údaji nebo i sfalšované. V případě prokázání, že řidič kartu sfalšoval nebo ji zneužil, mu hrozí pokuta ve výši 5 až 10 tisíc korun. Ve třech zjištěných případech se naštěstí jednalo o právoplatné držitele průkazu, jen si nezajistili po ukončení platnosti jeho výměnu. Byli tak jen poučeni. Strážníci včera během 2 hodin odhalili 29 přestupků proti pravidlům silničního provozu. Z toho 18krát bylo nasazeno blokovací zařízení, takzvaná botička. Ve 3 případech došlo k zahájení odtahu vozidel, které stály neoprávněně na vyhrazených místech. Ke 2 se ale stačili řidiči dostavit ještě před odjezdem odtahového vozidla. Připomínáme, že nedaleko Velkého náměstí je možné kdykoliv pohodlně zaparkovat v parkovacích domech. Jeden se nachází v bývalém pivovaru a druhý v Gajerových kasárnách. V obou případech je parkování levnější než přímo na náměstí, kde je navíc především v době obědů kapacita parkovacích míst často vyčerpána.